Hola amigos, ¿qué tal? Buenas tardes, ¿cómo estáis? ¿Bien? ¿Bien? ¿Regular? ¿Mal? ¿Fantástico? ¿Muy bien? Super, doufám, že to bude ta horní verze, čili bien, nebo muy bien, či fantastico, jako obvykle. A to mám nejradši, když máme fajn. A pojďme se spolu podívat rovnou na další trénink. Já jsem vyhrožovala a své výhrušky já plním, že vám budu tady dělat trenažer pro cvičení 4 na straně 17. To znamená, já budu plnit ty úkoly, které tam jsou, jako by dělal váš spolužák, pokud byste spolu mluvili ve dvojici, což moc doufám, že se tady domluvíte a sejdete. A budu plnit tedy ty požadavky, které tam na mne kladou, a budu vám dávat prostor na to, abyste promysleli, abyste si trénovali vhodnou reakci. Následně řeknu, jak bych reagovala já, abyste si to mohli porovnat. Neznamená to nutně, že to je jediná vhodná reakce, ale pravděpodobně ta moje bude použitelná. Takže nyní budu jsme na cvičení 4 na straně 17, ano? A já jsem teď estudiante A, čili zastupuji nejdříve studenta A. ¿Algo de esto me llamas? Co byste říkali v takové situaci? No já bych řekla, že to bylo poněkud rychlé. Tudíž já bych řekla más despacio, por favor. Případně ¿cómo? ¿Puedes repetir? Případně ¿cómo? ¿Puedes repetir más despacio, por favor? Hola, buenos días, ¿cómo te llamas? By byla opakovaná verze pomalejší. Bien. Jdeme dál. ¿Qué significa llamarse? ¿Qué significa llamarse? Tak, když si tohle někdo na mě vybalí v téhle fázi výuky, tak já si možná, když si dám dohromady určité provázky, svážu, tak mi dojde, že me llamo, te llamas bude od infinitivu llamarse. Možná už jsem se to i naučila v tom shrnutí gramatiky. A tudíž řeknu, aha, signifika jmenovat se. Ale pokud mi to nedošlo, nic se neděje, pak, když jsem odpověděla nebo odpověděl no sé, lo siento, no sé, tak to bylo taky dobře, protože nevím. A pokud mi to nedošlo a nevím, tak je to taky v pořádku. Reakce je adekvátní. Jdeme dál. Když já řeknu gracias, očekávám, předpokládám, že jste řekli de nada, případně no hay de qué. To by šlo. Tak. Continues. Předpokládám, že jste mi nerozuměli, že jsem se tam měla zakoktat nebo se zeptat nesrozumitelně, takže jste se měli zeptat ¿puedes repetir? Nebo otra vez, por favor. ¿Cómo? No entiendo. Otra vez, por favor. Cokoliv z toho, abyste vyjádřili, že jste nerozuměli a vyžádali si zopakování. To si myslím, že bylo adekvátní v kterémkoliv provedení. ¿Cómo se dice en español okno? Tak, nemusíte to hledat. Je v pořádku to nevědět v této fázi. Pokud to náhodou někdo ví, tak řekne se dice ventana. Pokud to někdo neví, řekne no sé, lo siento, no sé. A je to v pořádku. Je v pořádku nevědět. Tady trénujeme schopnost reagovat, nikoliv neprověřujeme, co víte nebo nevíte. Si? Paráda. ¿Sabe dónde venden sellos? Zopakuji. ¿Sabe dónde venden sellos? Tak, pravděpodobně jste mi nerozuměli. Ptám se vás, jestli nevíte, kde tady prodávají známky poštovní. Ale asi byste mi, pokud jste začátečníci, nejste tady, jak se tam říká, infiltrovaní, pokročilí, tak byste mi neměli rozumět a řekli byste tudíž lo siento, no entiendo. No entiendo. No hablo bien español. Hablo solo un poco español. To by byly
za mne takové nejlogičtější odpovědi. Tak, jdeme na estudiante B. Zase řeknu, co mám podle zadání, dám vám čas, abyste zkusili zareagovat a zareaguju a vy porovnáte svou reakci s tou mou. Pokračujeme. ¿Cómo se dice en español jazyk? Tady byste už vědět mohli a mohla by to znít například jazyk se dice lengua. Nebo jazyk se dice idioma. Mohlo by to být. Zase, pokud jste si nevzpomněli, řeknete no se, lo siento. Nevím, sorry. Dndr. Předpokládám, že jste mi nerozuměli. Měla jsem se nesrozumitelně zeptat na vaši národnost, takže de donde eres? Jsem zdrcel na dndr a vy jste měli pravděpodobně říci, nebo co bych čekala je otra vez, por favor, ¿cómo? No entiendo. ¿Puedes repetir? Nebo puede repetir? Cokoliv z toho. ¿Puede repetir? Nebo otra vez, por favor? Nebo ¿cómo? No entiendo. Cokoliv z toho, různě nakombinované pořádku. Vyjádříte, že nerozumíte a zařídíte si zopakování. Tak by to tak asi se nabízelo. Další. ¿Qué significa árbol? Mirek ví. ¿Qué significa árbol? Nápověda. Arboretum. Tak, árbol, pokud nevíte, řeknete, no se, pokud víte, pomohla nápověda, řeknete, to bude strom, protože arboretum, stromoviště nebo alej se stromy, park, založený na stromech, sbírka stromů a tak dále, botanická zahrada se stromy. Takže árbol signifika strom, ale taky v pohodě říci, no se. ¿Tiene cambio de 10 euros? ¿Tiene cambio de 10 euros? Pravděpodobně mi nerozumíte, zase pokud nejste infiltráti pokročilí, což pojímá metodu výuky, tak byste měli říct lo siento, no entiendo, nebo no sé, či tak něco. No entiendo, lo siento. No hablo solo poco español, nebo no hablo bien español, no entiendo. ¿Yo soy de Valencia y tú? Tak, snažila jsem se rychle zadrmolit, abyste byli nuceni mě zpomalit. Očekávám tedy reakci, že reakce byla más despacio, puede repetir, případně puede repetir, no entiendo. Puede repetir y más despacio, ideální kombinace. Můžete to zopakovat a pomaleji. Oni totiž Španělé, asi jako všichni lidé, kteří nejsou zvyklí učit se cizí jazyky, používat cizí jazyky, pokud někdo nemá tu znalost z té druhé strany, nebyl v té kůži, což se může stát, tak vám má tendenci ty věci zopakovat úplně stejně, ale více nahlas, což je jeho přirozený způsob chápání toho, že mu někdo nerozumí, je, že ho neslyší. To je taková první věc, co někoho napadne, zařvat to v tu chvíli, po druhé stejně. A až když se učíte jazyky sami a víte, jak to chodí v té hlavě, že potřebujete pomalu, že když to máte zažité, tak pochopíte, že to máte říct jinak, jinými slovy, případně jiným tempem a podobně. Tak. Perdón, lo siento. Tak, vaše reakce by tady mohla být no pasa nada. No pasa nada. A jedna důležitá věc, co vás naučím, no hay problema. No hay problema. To je takové to no problém. Není problém. No hay problema. To hay je sloveso být, další ekvivalent slovesa být, potkáte ho ve 3. lekci. Nebojte, už se tam řítíme. Jedeme jako draci. Tak, to bylo ke cvičení 4, byl to takový malý trénink. A teďka je tady cvičení 5, které je skupinové. To by chtělo prostě tu skupinku. Musíte holt přijít na online hodinu, abychom si udělali cvičení 5 a navíc
vás prosím, abyste mi to připomněli, protože já se znám, zapálím se, teď udělám další cvičení a než se uvidíme, tak si tohle nebudu pamatovat. Takže prosím, připomeňte mi, že si připravíte 4 otázky na své spolužáky a budeme se takhle trénovat. Jak se řekne tohle anglicky, jak se řekne tohle česky, co znamená tamto, co je toto a vůbec všelijaké možné projevy, buď to moc rychlé nebo nesrozumitelné, aby jste donutili někoho reagovat. Budeme to trénovat. Tak prosím, připravte si to na živou hodinu, můžete-li, dojdete-li sem a uvidíme se v té živé hodině, potrénujeme toto. Tak, to bylo ke dnešnímu cvičení 4. Doufám, že jste se trefovali, nebo že jste si to aspoň užili a že se uvidíme na příštím videu, respektive, že vy uvidíte mě a že já vás uvidím v nějaké té živé hodině. Přijďte, budu se na vás těšit. Adios!